boti, útočí slednicí zatočí, styk boti se otočí a obchodákem profičí. Hej, styk boti surfujou na autě pojedou, styk boti se nebojí i s marťany si poradí. Hej, styk boti jsou prostě boží, přicucnou se a pevně drží, jsou barevní a otáčecí, trzouni a uličníci. Switch je filmuj a toč, styk boti ti doporučují, stáhni si apku, nahrávej videa, čekuj webovky, mrkni na Facebook. Novinka, styk bot dinosauři, najdeš v dobrých hračkářstvích.